To je zase pumpíření. Jo, je tam ještě, jo, je. Ten jede teď k tobě. Ten bude větší. No, hezky jede. To už je ryba přes 2 metry. Tohle. Ale hezky pumpuje. No, to je. Podívej, co to dělá. Tohle toho, jak tady byl, tak ho to málo hodil do vody, ne? Otoplení. Ten vazák. Teda ten držák už měl jen tak. Ty vole. No to je ono. Plný hovno, dá tam rybu. A jenom musíte chodit do posilky, stačí dát sumce. No já myslím, že tohle si vytáhneš, sem, že si lehnu. Pojď kontrolovat, hele, pojď mu dopnout tenhle prutek, mu to nezamotá do týká. Já jdu na tu. Počkej. Jsem přesto, ne? Ještě pojď, no, pojď už středem. Jenom ta čurda z bacha, abych tě nebou do hlavy. Ne, já to sleduji. Je pod tím, Marďa. Není líť. Jo, je pod tím. Jako, jo, takhle. No, ale už veze Tomáše. To nevadí, na to se vyser. Teď jsi pod tím, je? Ty budeš pod tím, tahej. Jo, tahám. Ta čurda, kdyby zvednul ještě tenhle ten, kdybych šel taky pod něj, tady ten vlevo. Teď nemám šanci ti tady nic udělat, ale. Jo, tak Ale počkej. já jdu k tobě, Tome, ne? Protože už jsem u člunu. Musím jít tam. No, kamaráde. Teď musím přitáhnout ryby, přitáhnout tady to. Tahej. Tahám. No je, ryba rozhledě, no. Musíš vydržet. Musíš vydržet, je. Čurdas nevydal bys jich tak zase. No ne, dobrý. Jsem se ten držák, ale dobrý. To nevyndáš, můžeš to naklopit na rovno, pak to vyjde. Dobrý, jsem na to. Teď už se tam nebudu prcat. Ty vole, tam povolil. Marča zdolává na kardu zrovna, povídej. Musel na počítač napíše, teď zdolává velký osumce. Jsem říkal Cark tým. Dobrý, čau. No a teďka zase budeš muset. Dotáhneš to, to je pohodě. Dobrý. Odvíknem ho. Ne, nesmíš ho podvík. Připrav se ještě na ten útok. Jo. Tam jsou 3 háky, víš? Ty vole! Hoši, to je ryba. Jsou tam 3 háky, jo?
To je dobrý, to je hodně dobrý. Pičo. Ty pičo, hoši. Tohle je rekord. Dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. Ještě žiju. Ty kráso. Ty píče. I se zásekem. Ty krávo. Hoši. Počkej. Tohle to ti takhle. Si nás bude vozit celou noc. To jsme tady ještě neměli. Tahej, tu. Dobrý, dobrý. Žijeme. Tu druhou káču táháš, Tomáši. To je povolená, to nevadí. Na to se vykořmi. Pičo. Tome, Tahej, půjď. Pojď už. už je tady. Kdyby šel cítit. Kde je provaz? Zádu. To měl být. To je tam ten provaz. Ty krávo. Ty vole. Počkej, ty vole. To přidej, vole. Má víc. To má víc. No, ty vole. Kudy mu ho mám dát tamhle? Počkej. Piči. Jo, je to tam. Jo, ty vole. To je ryba. To je rybička. Ty vole, Marčo, to je 100 kilovka. No to bude. To je. Víš, jaký mám břicho? To má parádní. Co to má? To si pyže má. Tu hlavu. Změříme. Ty máš váhu tady. To je dobře. Ještě. Kleště? I tu tyž tady máš na vážení. Dobrá, tak to si budu rád. Tady ty ne, viď? Jedno, nějaký. Nějaký. Ty vole, to je. To je rybka, ty vole. Za tuhle výpravu asi největší, ne? No to si pyš. Něco ještě jedno lano, dáme ještě na jedno. Kde je ještě? Zádu. Tak počkej, tohle musíš podržet. Jo. Počkej, já jdu. To je. Kde je, Tome? Zádu v kýbli vpravo. Jo, běžím. Proč chceš žádat na 2? To on tě brousí, víš, to už je moc velká ryba. Tady není, to tady Je.